Se na něj byla nějaká milá, ne? Nechcete na chvíli dovnitř? Já už něco mám. Jak, jakoby... neživot. Jste se mnou normálně začal bavit? No a co vy? Jak jde život? Tak se mi ozvěte. Martine, můžete mluvit se mnou. Ale já nikoho jiného nechci. Nemůžete tam nic sama. To dáte. Kdybych tě nepotkal, byl bych už asi mrtvej. Ty vole, co to se mnou je? Martin by nic takového neudělal. Like a wave.